Ahoj děti, na straně nadepsané 10 prázdná hvězdička pokračujeme druhým cvičením. Jednoduché zadání přečtěte, počítej a napiš. Autobusy jsme už několikrát počítali, tak prosím vás, přerušte video, vypočítejte tyhle ty autobusy, vraťte se, ukážeme si řešení a potom, potom půjdeme ještě na interaktivní cvičení. Tak to byla rychlovka, tohle jste zvládli, jak jste řešili tenhle ten příklad. Tak tady jsou tři cestující, co se stalo na téhle zastávce. No a já když si dám do kroužku ty cestující, kteří tam byli původně, tak vidím, že další nějaký přibyli, takže plus a 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 plus 6 rovná se 9. Je to tak? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, jasný. Tak a teďka vidím takhle tu malou vkusy. Dám pryč, že tady je tohle prázdné okénko a tady je zaplněné. Takže tady přistoupil pouze jeden človíček a 9 plus 1 rovná se 10. Vidím, že ten autobus je úplně zcela zaplněný, takže to bude asi dobře. 3 plus 6 rovná se 9 plus 1 rovná se 10, výborně. Tak a teďka ještě interaktivní. Aha, tak to už bude to, tady ten autobus, to se nám to jenom rozhýbe, takže je, počkat, teď jsem zapomněl, kolik jich tam přistoupilo? 6, že jo? 3 plus 6 rovná se 9. Jo! A teďka ještě ten klučina plus 1 rovná se 10. Tak jsme si ještě to řešení přehráli. Jdeme na další autobus. Tak, já už vím, že když tady někdo čeká, tak bude nastupovat, takže plus 3 a už tam máme čtyři lidi a zase tady vidím 5 lidí nastupovat, plus pět rovná se 9. Výborně. No a přece nebudu dělat všechno jenom já. Tak, a co tam mám dát? No? Aha, nikdo nenastoupil, takže nikdo nenastoupil, plus 0 rovná se 5. Tak a už mi radíte, no vidíte, že plus 3 a už slyším i výsledek, rovná se 8. Tak a jedeme další autobus, tak a diktujte, už to víte, ano plus 2 slyším, rovná se 7, ne 8 přece. Tak, a tady už mě někdo napovídá plus 2. A máme úplně plný autobus, rovná se 10. Ještě tady je nějaký autobus? Jo, ještě jeden. Tak, a vy už to víte, plus 3, a už ten výsledek někdo říkal. Tak, a ještě plus 4, a ten výsledek 8? Ne, devět. Ano, jenom na devítku se nám rozjel autobus. Tak fajn, takže jsme vyřešili tenhle ten příklad a ještě jsme si v interaktivním cvičení další autobusy přidali.